Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Old World. Budeme pokračovat našem řeckém tady tažení. Vlastně i řecké civilizaci. S Peršany uprostřed. No, uvidíme, co tady hoši vyvedou ještě s Dánama. Já jsem minule se podivoval tady nad tím Hamletem a tím kamenolomem, že jsou prohozený ty doporučený políčka, na kterých to postavit, respektive, že tady tenhle má míň pro Hamlet, ale doporučuje to Hamlet, tenhle má víc pro Hamlet a doporučuje toho kamenolom. Vy jste mi napsali, že to je vlastně tím, že Hamlet umožňuje jakoby, nebo dělá taky to, že rozšířuje hranice. A já jsem to právě nikdy nenašel, toho Hamletu, takže buď to tam chybí, buď to tam není, jo, tady jsem koukal právě Hamlet, je městské vylepšení, 10 peněz za kolo, 10 peněz, když je to spojený s hlavním městem, 20% extra, pokud je to vedle Odeonu, rozvine se to ve vesnici, možná to rozvinutí, to je jako, já neříkám, že to není pravda, já jenom říkám, že jsem to tady právě neviděl a právě jako to tam je nikde napsaný, takže buďte to nějaká taková ta, jakoby, taková, řekněme, skrytá mechanika, nebo se to objeví třeba, až se to rozvine, ale ono, já nevím, jestli to s ničím pletu nebo ne, ale já mám pocit, že ty věci šly upgradeovat, ne, ten Hamlet, že se tam, že se postavil Hamlet, Hamlet se vylepšil na vesnici, což mám teďka, vesnice, počkej, tady možná to bude, ne, okej. Vesnice stále, tam nepíšou nic o rozšiřování, okej. Možná ta kultura rozšiřuje? Kultura v civilizaci rozšiřuje. Ne, to jsou eventy, tady kultura funguje jenom v rámci měst, jako kulturní level. Okej. A mám ke pocit, že na to šli stavit budovy extra, nebo kolem, teď nevím, jestli kolem nebo v tom. Možná to potřebuje nějaký techy nebo něco takového. No každopádně tady máme vesnici, která se rozvíjí na město za 5 kol, tak uvidíme, tady to samý za 6 kol, tady to samý za 20 kol a tady stavíme, tady. Takže tak, no a jo, a správně se mi připomněli, potřebujeme guvernéra tady, protože tahle rodina je těžce jako to, nemá nás moc ráda a bylo by dobrý jim asi dát guvernéra a jedinýho agréckého guvernéra. Tady máme hlavu té rodiny. Jako 0,8 kulturu bych ještě přežil, ale plus jedna nespokojenost, to už budeme mít 10 za kolo, to je masakr. Ale co se dá dělat? Plus peníze, plus příkazy, OK. Jenom o 20 se to změnilo. Si děláš srandu. OK, to mi možná za to nestojí. Já tam budu muset udělat nějaký pak festival. Jo, tam se udělají ty, tam se udělají svatyně, amfiteátr a takovéhle věci. To trošku zmenší, ale ne o moc. No. Trošku to kompenzujeme. Jinak dobrý, jinak všude jsou... Tady nejsou, protože nemáme garrison. OK, dobrá, konec kola. Konec kola. Uvidíme, co tady budou dělat Peršani. Peršani to masakrujou docela. No, nemají moc šanci, myslím, že Dánové asi. Diotima, ministr zemřel, princ Kristián je nyní hlavou cypselické rodiny. Proč? OK. A vévodkyně Markihita konvertovala k tomu. K pohanství. Jo, počkejte, sakra, my můžeme jmenovat kancléře, mimochodem, jsem si úplně nevšiml. Takže kancléře. Kancléřem bychom mohli jmenovat Kurňa, princ Kristián, ten dává za každé město minus jedna kulturu. A nebo každému městu jedna, minus jedna kulturu, teď nevím, teď si nejsem jistý. Vévodkyně Markihita. To jsou docela šajze, ale ti. Minus 6 peněz ještě, Kristiáne, ty nejsi dobrý, teda kancléř. Z tebe fakt dobrý kancléř nebude. Já ty ho zvolím asi Markihitu. Dáme ty vole, ale příženě, takhle přivdaný asi řance dát roli vévodkyně, to se mi moc nechce. Ta
Artemisia. Tyjo, ale kulturu zase... Počkej, ona vládne v Pele. Ona už vládne, ona je guvernérka našeho hlavního města, JAX. Okay. No jediný, kdo může být a nezbaví se žádný funkce, je Artemisia. Tak to dáme. Artemisia je jmenována kancléřkou. Dobrá. Oh. Diotima, minister. Ona byla hlavou rodiny. OK. Jasně. Rest in peace. RIP. RIP in pieces. Jo. To už jsme měli. Jo, mír. Můžeme uzavřít mír s Perzí. To je super. A nebo uzavřeme mír. Ještě jim dáme 100 jídla. To nám zvedne spolu vztahy. Ale sníží nám to vztahy s... s tím, s Babylonem. Oh no. To se mi nelíbí. S Babylonem máme blbý vztahy, ne? Kolik máme vztahy s Babylonem? 33 do plusu. To je špatný. Ale zase na druhou stranu nechce se mi úplně je zhoršovat. Dáme jenom obyčejný mír. Tak. Dobrá. Má stejné přízvisko, jako měl její otec. Otec to byl? Jo, otec. Tak. No, zatím se... Ježišmarky, co se vám to na... Počkej, what? Jo, to měli ještě dceru tihle. OK. Vyvodkyně. To je po mamince. Vyvodkyně Arsinoe. Dobrá. Tak jo, v krvi, in the blood, událost a Egypťani. Jo, generálové mocné egyptské armády se promenádují v našem hlavním městě a vede je samotná královna Sebat, a ona přišla, aby se s náma domluvila jako osobně. Okay. Dobrá. Zlepšit vztahy, obzvláště, že oba vládci jsou jako válečníci, jako vyhlasní velitelé, což ona není, ale dobře. Ono to možná to, my jsme si myslím, že přidali v té předchozí události na stranu Sebat, že jo? Tam byla taková ta jedna událost, kdy jsme měli si vybrat mezi jednou a druhou a my jsme, nebo? Sebat nebo? Teď nevím. Ne, možná ne, protože máme blbý vztah minus 34, OK, tak to asi nebylo ono. Já si myslím, že to je jako takový jako pokračování nějaký téhle události. Národní aliance. Holy cow. To bude powerhouse tady. Můžeme dát národní aliance. Královna Sebat endeared, to je jako ne zavázaná, ale jako jakože dear je jako milý, že jo, ale no to je jedno. Nebudu se snažit přeložit. Nebo náhodnou technologii. Počkej, Egypt, ale získá náhodnou technologii. Bylo to nejdobrý. Friendship is not... OK, ne, začneme normálně tu alianci. Proč ne? Teda jsem se měl podívat. Peacemaker. Výborně. Legitimita. Objevili jsme Indický oceán. Jo, nám se odhalily věci. Jsme v alianci se. A jsme asi ve válce rovnou, ne? Oh shit. Já jsem se měl prvé podívat, s kým jsou ve válce. Z Vandaly. Jo, Vandalové útočí. Jo, je. Podivná žena z neznámého kmenu se nachomítla ke dvoru. Dívá se všude jen na tebe a navrhuje... Vandalové na nás.
Já s vandalama ještě nechci válčit, zbavíme se 190 peněz, děkuju. Já nevím, jestli vandalové jsou jenom tady na tom místě, ale tady jsou vandalové, ok, taky. Já tam můžu poslat svůj generálský pár, teoreticky. A co jsme teda odhalili? Egypt, jedno město, druhé město, třetí město, čtvrté město, páté město. A kdybych nebyl debil, tak to můžu počítat přes tohle, že jo? Ale to je jedno. Má 6 měst celkem. Tyjo, co tady je? Tady v tomhle rohu, to je Babylonie tady, co? Tady je Perzie. Perzie je na tom blbě, Perzie má málo měst, ne? Nemá málo měst, 5 měst, ok. To je víc jak já mám jenom 3, ty bláho. Šílený, mám jenom 3 města. Tady potřebuji založit tohle město, což bude znamenat ještě 2 kola. Ok, dobrá. Další jednotky, co tady máme? Tady můžeme stavět kamenolom, to rozhodně stavět chci. Hele, on tam došel vlastně, že jo? On tam došel. Kamenolom potřebujeme, kamene potřebujeme spoustu. To je největší kámen, který můžeme mít. Další jednotky stavařský. Tam už je. Ok, tak sem. Já to můžu posekat. 10 dřeva mi to dá. A on už pak ale nebude nic dělat. No jo, co se dá dělat. Ale jo, tady to pokácíme. Nemůže to vlastně ještě dělat. Má příkazy vlastně, to není jak prčic. Teď to není jak civilizace. Okay. Další jednotka, tady válečná. Přemýšlím, jestli ho povýšit znova, pač máme 1200 a máme 167 za kolo, to znamená povýšení za 300 je sice ouch, ale za 2 kola máme zpátky, že jo? A jsou to spearmeni, novější jednotka. Já to povýším, heckler proti generálům, léčení proti střeleckým, dáme obranu. Tak, další jednotka, jo, vás taky povýším. Počkej, hoplity, já můžu upgradeovat na falangity. Oh, nice. Vás povýším na combat steadfast, brave. 10 proti, na blízko, ale to je 10 proti všem, to je lepší tohle combat. Oh, amphibious, to je taky dobrý. Plus 50% útočná síla přes řeky a boj na zemi na vodě. Dáme combat 2, ale. Máme kombat 2. Další jednotka, tady máme průzkum. Tady je teda voda všude, bohužel. Tady se nikam jako nedostaneme. Zkusíme se dostat sem. Už mám jenom poslední příkazy, jo. Já nemám moc příkazů. Tak, tady zvolíme produkci. Já bych tady to docela rád možná i viděl. Festival. Růst je tady příšernej. Růst bych chtěl zvednout. Festival bych tady možná rád viděl, aby to trochu jako snížilo tu nespokojenost. Že možná by to chtělo začít trošku taky produkovat jednotky, co? Ale tohle město je tak špatný, že možná by to chtělo v jiných městech a tohle to trošku vylepšit. A ještě to přidá růst. Kudy, dáme festival. Dáme festival. Vidíme. Hajajajajajajajaj. Tady si to... Mitiades, stavitel, zemřel. Princ Kristián. Kleoménes, mají syna, konečně syna. Kristiáne, Kleoménes. Tak, to je paráda. Hezké. Tady válčí Egypťani s vandalama a s barbarama? S nájezdníkama, ok. Jsou ale halpartníci? Ne, to jsou warlordi. Skirmisher. Skirmisher je slabý. Já jako teoreticky bych tam mohl poslat někoho tady, třeba generála, generálku Nikae. Můžeš se pohnout, když to pokácíš? Můžeš, ty bláho. OK. Ještě jednou a boom. Hej, to je super. Tak sem, cut. Tohle strašně málo využívám, na to jsem úplně zapomněl vlastně, protože to pokácíte, ale ono to doroste, že jo, za pár kol zpátky, takže to je v pohodě.
Tak, tady máme teda ten kamenolom jeden, tady můžeme stavit Hamlet. Takže teda říkáte, že Hamlet se tady vyplatí kvůli tomu, že mě to spojí, že mě to rozšíří hranice sem vlastně k tomu citrusu. No. Jo, to přidává vlastně ještě bonusy jako do boje. Okay. Jo. Co bychom chtěli postavit tady jinak mimo? Já tady, on má jenom plus 10 tím, že není spojený, že jo? Ono to zvýrazňuje. Ty zelený políčka, nebo ty žlutý. To je propojení s městama, z nějakého důvodu je propojený. Jo, to je propojený po řece, OK. Řeky, jezera a všechno tohle automaticky spojuje. Nice. Dobrá, takže ono, jakmile tady postavíme třeba cestu, tak ono se to spojí a bude tam plus dalších 10 peněz, to není, ty peníze nejsou problém. Já bych tady potřeboval ale sípku spíš než Hamlet mimochodem teda. Sípka by byla rozhodně dobrá. Plus 60% ze sousedních farem. Farmy... Hledat tady, takže Stronghold. 20% adjacent barracks. My máme barracks tady. Ne, to je garrison. Is garrison? Ne. OK. Kurně, já potřebuji někde postavit farmy. Tady jsou nejlepší farmy do prkínka, OK. Postavíme tady farmu na místo železného dolu. A vedle postavíme sípku. OK. Tohle vykácíme. Ne, už nemůžu, sakryš. Získám ten? Jo, získám to dřevo, OK, OK, to je automaticky. Příkazy mi to sebere, ale je to braný jako jedna akce té jednotky. OK, to je chytrý. Dobrá. Vy, vás už teda jako nepotřebuju tady asi, abyste nic dělali, jste strašně drazí teďka. Takže spěte, vy taky spěte. Další jednotka, náš průzkumník, tam už toho moc neprozkoumáš. Takže co s tebou? Pojď zpátky a pojď pobírat asi... Kettle, Pojď pobírat... Tady věci, ještě tady je důl, zlatej. Produkce v Pele. Tak, to bych chtěl ty vojenské jednotky možná tady postavit, co? Tady ta nespokojenost taky strašná, ale... Tady je zase příšerný trénink, ale... Já si nevyberu, ty bláho, jenom 8. To je hrozný. Jak to zvednout? Pomocí těch special budov, které já nemám ještě, že jo? Co postavit do zásoby settlera? Já postavím do zásoby settlera. Příští kolo bude tady ten settler. Vzdělání následníka. Ona by mohla studovat... Filozofie jde trošku dolů. Civics je furt špatný. Civics je brutálně špatný, ty kráso. Holy shit. Věda jde dolů... Dáme retoriku Civics, aby se zvedlo taky trochu. Imprison Mission, Lanassas Eretrie. Je na mě naštvaná. Moje kancléřka tiše navrhla, nebo potichu navrhla, že bychom mohli udělat misi jako na uvěznění. Abychom ji jako uvěznili, abychom ji dostali z naší, abychom ji dali, odklidili prostě pryč, aby nám nezavazila. Takže ji můžeme uvěznit. A nebo pojďme najít jiný způsob, jak vyřešit naše problémy. Wow, tahle na mě naštvaná z nějakého důvodu strašně. Jo, mimochodem,
A agraecká rodina už na nás není tolik naštvaná. Hlavně agraecká rodina má úplně jinou hlavu teďka. Gorgo, on zemřel. Těch lidí je tady pak strašně moc normálně. Takových těch jako méně významných. A vy pak jako si vždycky všímáte jenom těch strašně těch nejvýznamnějších. Že? Já ji nechci uvěznit asi proč. To naštve tu rodinu zase. Pojďme to vyřešit jinak. Smrt guvernéra, ano. Novýho guvernéra. Tak, problém je, že... Guvernéra tady může dělat pouze královna, která přidá 2 nespokojenost. Voda odebere -2. O, princezna Zand. Spravedlivá. Sice pomalá, ale spravedlivá. Minus peníze to mě netrápí. Minus trénink to mě taky tolik netrápí. Vybereme ji tam. Tak, to je ta značka tady. Tady je spousta jako důležitých značek. Tady je trojka co? Že má 3 občany. 0 specialistů, 4 úroveň nespokojenosti, jaké náboženství vyznává, jestli to je propojený s hlavním městem, což zvyšuje růst, snižuje nespokojenost, snižuje náklady a The Colossus. A i ta velká budova v hlavním městě ovlivňuje to dění tady. Okay. A jestli to má guvernéra. To je super, všechny informace tady, paráda. To náboženství... World Religion. My jsme to našli minule... Ne, tady. Tady jsou mimochodem všechny údaje a informace, které se staly. Jo, jako po letech. Jednotlivý roky. Ne, počkej, jde to do prčic tady. Ne, 5. 5, ok. A což je to hledá? jak se to jmenuje? World Religion, ok, World Religion. To je věda, nebo to je, já si vytvoval, metaphysics. State Religion, tady tohle z toho, já teď to zkoumám, doprčíst, to bude za 3 kola, ok, rychle, pojďme. To nestíneme stejně. Ty kola jsou strašně dlouhý tady. Když to hraju sám, tak ono to odsejpá víc, protože tolik jako se do toho nesnažím. Oh, oni to zabrali, ty peršaní. Tolik se do toho nesnažím jako zabřednout, ale... Tady... Lana se zemřela. Hej, já za to nemůžu. To, počkej. Naše kancléřka... ona je válečnice mimochodem, jo? Ale naše kancléřka řekla, dobrá, nebudeme jí uvězňovat, pojďme to vyřešit jinak. A za rok na to Lana se zemřela? Oh no, naši průzkumníci identifikovali galskou osadu, která je poblíž v divočině. Jejich kemp se zdá být pouze dočasný a nejspíše je součástí velké migrace. Galové jsou v pohybu. Ignorovat je, jejich přítomnost nic neznamená, anebo bychom se měli připravit na konflikt. Jako vůdce, stane se vigilant a jako vůdce bude přidávat 20% obrany. No, musíme... Tady jsou galové do prčic. Kde jsou? A je daleko ještě do prčic. Tady si už je Egypt. Já přemýšlím, jestli zautočit na Dány teďka mimochodem. Oni jsou silní, ty Javelineers. Protože ty šmejdi dobývají jedno město za druhým. A já bych docela rád města nějaký. Hele, setleři. OK, setler, vás potřebuju. Okamžitě, střelbitě. No až to osídlíme, tak můžeme zkusit... vyhlásit válku. My máme mír. My máme mír. To je blbý, no. Je zajímavé, že mají spoustu prominentních žen ve své... jakoby u sebe. Vládkyně a... k nám přicházejí a tak dále. Počkej, to uděláme potom, to teďka řešit nebudu.
Nebo jo, uděláme to teďka, vojenskou jednotku uděláme, Slingra, nemám. Ty 8, já i ta nespokojenost je příčerná. Já teď nemám speciality, já mám 3 citizeny, já můžu dělat specialisty, do prčic, a potřebuji vojenské jednotky. Okej, okay, Slinger. Tak jo. Mousaik, to jsme měli, ne? Můz, to je jako můz, ježiš, Mousaik, jako můza, můza. To je jaká hříčka slovní. Stane se umělkyní za 260 peněz. A nebo odcizená. Ne, můžeš být umělkyně, hele. Jsi až třetí rozená. Jsi až třetí v pořadí. Můžeš být umělkyní. Tak, to je propojeno. Ano. A tady je to propojeno. Jo, tady je řeka. OK, tady je řeka. Výborně. To je hezký. To je super. Škoda, že tady nemůžu založit město, to mě štve. Trošku takový to jako, že nemůžu zakládat města, kde se mi zlíbí. Co s tebou? Mimochodem, jak jsou na tom, jak je na tom jídlo? 3,9, jde to nahoru zase. Přemýšlím. Kam s tebou? Tady je prostoru normálně, tady bychom mohli něco stavět, ne? Něco tady na kopci. Spíš. Třeba důl. Tak pojď, postavíme důl. Tady, ono to mate, jo? Tady prostě asi furt člověk musí stavit a vyplnit každý políčko, že jo? A opravdu na to opravdu zastavit, co to jde. Ten Odeon bychom tady mohli postavit. Jsme vedle Hamletu navíc. Což je fajn. Tak, další jednotka. To je náš průzkumník. Pojď sem. 10 železo. Ono to nestojí jako taký naprt. 10 železo, že jo, ale... Nic moc, ale proč ne? Konec kola. Já se jako, ty krávo, ty je přijíždějí jako svině. Já se bojím, že Peršani to tam prostě to vymlátí a budou mít spoustu měst. Babylon je vyhlásila válku Perzi. Oh, shit. Oh no, královna Telesila se cítila až poslední dobou hůře a je nemocná. OK, disciplínu ztratil Pelopidas. Já se bojím totiž, že prostě jedno město, druhé město, třetí město a tohle by bylo celé perský, jo? To je špatný, to nejde, jako aby to takhle bylo. Takže si říkám, že bychom vyhlásili válku Dánům. Problém, že já nemůžu přejít do ofenzívy. Jako teoreticky bych mohl přejít do ofenzívy. Já mám... příští kolo. Můžeme přidat generála nějakýho? Nemůžeme, mám jako volnýho. Jo, ne, nemocná ještě královna. Minus 6% k útoku. Tak, kde máme toho? Jaj, on tam nedojde, si děláš srandu. No nic, to já to musím potop. Já to posunu. Force march. Sem. Počkej, jak se to dělá? Tak, pravím. Dobrá, a založíme město. Založíme město veliké, agrajacké, nejspíš pač. Počkej, agrajacké to je blbé, protože oni jsou daleko, že jo? Ono je dobrý, když jsou vedle sebe ty města. Pravděpodobně teda Cypselické založíme město, pač jsou vedle sebe. Hele, doly a pily. Tady bude hodně pil. Může být. Já založím Cypselické. To tohle to...
Já nevím, jestli tady píšou, nebo ne. Budeme mít minus vztah, no, co se dá dělat. Legitimita. Galský záliv, ano. Založili jsme město, výbordelně. Tak, paráda. Teď tam musíme dát... Tady musíme dát něco vyrobit. Ty zdi by nebyly špatný, asi možná i... Pff. Nebo prostě nějakou válečnou jednotku. Pokladníci, pokladníci. Ale jo, hele, profesionální armáda plus dva. Počkej, já nemám pokladníci tady v tomhle s tom. Nemám. To dá plus. Ha, ok, možná přidává něco jiného. Dobrá, tím pádem tuhle jednotku můžeme uvolnit. A pravděpodobně i tuto jednotku uvolníme. Tak. S tebou. Camp. Příkazy. Mě úplně teďka asi zase nějak moc netankuje příkazy, ale mohli bychom udělat tady kamenolom. Yes. Výborně. Jeden. Tak, favoritu. Oblíbený vazal. Ježišmarja, oni se cítí trošku jako něco víc alchemioničtí a mají ve zvyku si žádat speciální dary a služby od nás a nyní si přejí půjčit peníze, aby pokryli své ztráty v posledním nějakým obchodním debaklu. Minus 130 peněz a může to vést k dalším událostem, anebo ne a zhoršíme si vztahy. A máme plus 233, to nejsou špatný vztahy, upřímně. Nakašlat. Jsem drž grešle. Tak jo. A... Hele, uděláme ještě jedno kolo. Boom. Budeme doufat, že Peršani nedobijou i tohle sto. Na to nemají, musí přejít přes tohle prvé. Oh, wow, ok, na to mají, do prčic. Mě tam nezajímá ten souboj. Tví doktoři tě varovali, že čas se blíží. A je. Babylon je v míru zdány. Princ Christian učinil další chybu. Další a další chybu, jak jich učinil už více v poslední době. A mnozí začali pochybovat o jeho úsudku. Ztratili jednu moudrost. Shit. Dobrá, my co teď si zvolíme za výzkum? Navigation by bylo docela dobrý, protože můžeme jít, nemůžeme přes navigation do vody? Nevím. Citizenship vypadá zajímavě, fakt že jo. Soudní dvůr, divine rule, zákon. A legal code, to vypadá hezky, ale ten growth se mi líbí víc, protože růst, protože nás to boostne docela ekonomicky, si myslím. Takže dáme tohle s tom. Chtěl by to větší vědu do prčic. Hele, tady máme další vojenskou jednotku, já nevím, jestli všechny ty vojenské jednotky přesunout na jich. No a on tam bude kempit ten počítač. Já se tam teoreticky dostat můžu. Teoreticky to půjde. Teď nevím, jestli to půjde v praxi, ale tohle je opevněný. Já možná ještě kolo počkám. Já si myslím, že to nedobiju teďka v tomhle kole. Protože s tebou můžu jít sem, zautočím na tebe. No nezautočím, možná už nemám ani akci. OK, takže to, s tebou teda můžu zautočit na tebe, s tebou můžu jít třeba
sem a zautočit na tebe a s tebou můžu jít sem a zautočit na tebe, ale to nedobiju prostě, to je blbost, to je opevněný, že jo. Plus 40 obrana, jasně. A ještě plus 25 obrana, no, to nedobiju. Takže já jediný, co můžu udělat, je teďka nějak se tady na hranicích jakože trošku, co kdybychom se tady, počkej, můžem to, tak, tak, sakra, tady zbývá jedno políčko. Dobrá. Co to bylo pravým kliknutím? Když kliknete pravým, tak vidíte tu encyklopedii. Počkej, to funguje ve všem? Ne, jenom na Dány, okej. Okay. Dobrá. Tak, další jednotka... jo, scout. S tebou jsem se hejbal. Jo, další, pokračujeme v učení věda, děkuju, jaká matka taková dcera, zbabělá, úžasný, je prohnaná, ok, super, prohnaná je fajn, to náboženství můžeme prohlásit státním, adopt state religion, ne, adopt state religion requires world religion or divine rule, ok, dobrá. Zde... Můžeme tedy co? Já možná přemýšlím o tomhle. Tu stronghold, že bychom udělali. To by mohla být sranda. To stojí strašně kamenné, ty bláho. Tyhle věci. Dobrá, fortify. Další. To je všechno. Přeskočit. OK, konec kola. Tím pádem, hele, tuhle jednotku taky přesunu sem, kdyby náhodou. Tak. Tím pádem jsme skončili pro dnešek v tomto videu. Vedeme obodík, jej! Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle epizodu ze hry Old World a my budeme pokračovat na streamu ve čtvrtek, což je tedy zítra, jestli se mi podaří dneska, tedy ve středu vydat video, doufejme. A jo, uvidíme se na streamu, bude asi válka s Dány, možná ne. Možná rychlá, protože to je poslední asi jejich osada, co já vím, ale nechci to nechat všechno Peršanům, to by nebylo dobrý. A jo, takže vše, mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.